vítejte do našeho videa a dneska to bude video z Geometry Dash, jak hrajeme hard levely, takže jdeme na to. Harder teda, pardon. Můžeme zkusit Geometrical Run. Doufám, že nám to půjde. Protože já jsem to zkoušel kdysi a je to docela easy. Tu minci si třeba pamatuju. A jedem. Bum, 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 bum. No a víte, hned se tady umřel. Že to asi ne. Ale máme tady Unef Down. Kdo to vytvořil, by mě zajímalo. Nějaký hráč. Takže dáme play a jdeme na to. Aha. To už možná vím jak. Wow. Jak jsem měl skočit? Aha, už chápu. Nechápu. Dáme Abyss. Funny game. Toho možná znám. Jo, to si přidám, no, docela dobré. Takže mohli bychom to zkusit dát. Rovno detail. Aha, to mě jakož zaví. Už chápu. A je, už mě to zabilo. No já nebudu dát lomo detail. Co to vypadá? Já vůbec nemám tu grafiku nějakou jinou. Ups. Budeme běží furt uhora. Aha, to nás to radši nebudu dělat. Easy. Jaké co? Dobře. Aha. Jo, já je tam padám, vidím. Wow, jsem měl možná sebrat ten modify, co? Ale nemusím. Ne! Co to je vůbec? Je to harder. Škoda. Já se budu ten normal detail. To jak mám tam prodličkovat? To vydám možná tak jenom Guitar Hero style. Ale jdem to zkusit teda. Protože to jsou větší koule, že? Takže to je více hardcore. Hudba Supernova. Je tady to je takové easy, tady vám poví takové informace. Bum. Já teďka jedeme zase dolů.